Vítam tě. Dobré. Haló, chcel bych ten lístek. Promiňte, vnímáte mě? Promiňte, vnímáte mě? Mohl byste prosím zapnout nepřestupní lístek, prosím. Co to je tohle? Příští zastávka na Příkopě. Thank you.
Jednu celově. Promiňte, chtěl jsem jízdenku.
bože. Nebo byste trošku slušně vezete lidi, ne dobyte. Thank you.
příští zastávce. Prosila bych jednu přestupní lístek. Zdravíčko, pane šofér. Jeden přestupní lístek, prosím. Nevidíte, jdete jako blázen. Co to s námi děláte?
Zastávka na znamení.
minutu. Jednu nepřestupní.
Zastrav pán Bůh. Zastávka na znamení.
Příští zastávka ve Švýcku. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.